Takže jo, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu si shrneme, co se vlastně událo od posledního videa, protože poslední video vyšlo 2 měsíce zpátky a dneska rozepsal jsem si to tak do 5-6 bodů a pak ještě jsem se vás ptal, pokud máte nějaké dotazy, otázky, tak na to se odpovíme. Pár z vás se zeptalo, což vám za to strašně moc děkuju. Já nebudu předbíhat a pustíme se do samotného dnešního videa. Samozřejmě, pokud mě znáte, tak dnešní video nemůže začít bez kvalitní šálky kávy. A to samozřejmě já mám, bez toho nejde fungovat. A pokud něco dobrého jíte nebo pijete, tak vám přeju dobrou chuť a my se jdeme na to vrhnout. Takže první bod je ten, proč vlastně nevycházely videa. Je to úplně jednoduchý. Já jsem byl línej něco natočit, nějaký plány jsem plus minus měl s nějakýma videama, ale časově jsem to s prácí neskloubil, protože jsem si ještě tak zvykal. Pokud jste viděli video vlastně, jak jsem říkal o své práci a co vlastně tady dělám, máte již tak v popisku videa, pokud jste neviděli, chcete se podívat, tak ještě jsem si zvykal na svoji pracovní dobu, což vlastně byla změna po novém roce a to bylo vlastně od 9 do 6. S tím jsem ještě trošku bojoval, abych si udělal takový návyk, abych dokázal fungovat po práci, protože za prvý v takovémhle časovém úseku jsem dělal poprvé, takže jsem si na to trošku musel zvyknout, moc mi to upřímně nevyhovuje, ale už se s tím pomalu jsem se začal teďka zžívat a už to není tak hrozný. Začal jsem si ten čas trošku víc organizovat, takže což je úplně super. Tak vlastně videa nevycházely, za prvý, že jsem byl línej, nápady mě trošku čas upadaly, ačkoliv měl jsem nějaký jakoby připravený ne scénáře, ale jakoby videa, co jsem chtěl natočit, ale jelikož většinou vždycky moje lenost mě k tomu nedokopala a občas nebudu kecat, prostě natáčet mezi lidma není moc jednoduchý ještě pro mě. Snažím se ty videa dělat, aby byly co nejvíc zajímavý pro vás, byly zároveň, aby vás pobavili, proto vlastně ty videa točím, protože se tím chci taky bavit. Mě ty videa samotný točí bavit, ale musím mít na to chuť. A jelikož 2 měsíce nevyšlo video, tak jste si mohli všimnout, že asi ta chuť moc velká nebyla, ale spíš to byla lenost. Samozřejmě na to se vymlouvat nebudu, protože, jak jsem říkal v prvním videu v novém roce, že bych chtěl být víc aktivní, tak jsem sám vydal 2-3 videa, teďka nevím, nechci kecat. Za tu dobu jsem si uvědomil jednu věc, že asi lepší neříkat to, co jsem řekl, že budu aktivně vydávat, když jsem to vlastně nebyl schopný dodržet. Takže teďka to vám neslibuju, ale pokusím se natočit víc videí. Myslím si, že teďka je vlastně super čas, je po zimě, lepší počasí, takže chtěl bych přinést víc videí na tenhle kanál, takže budu rád, když zanecháte odběr, zazdílíte. Další bod, na který bych navázal, tak je práce. Vlastně už jsem nastínil na začátku vlastně tohoto videa, nebo v předešlém bodu, že už jsem si trošku zajel ten pracovní režim, trošku jsem si zvyknul, což je pravda a jsem rád, že už se to zlepšilo. Práci, co dělám, mě baví a jsem spokojený. Vlastně kdybych nebyl spokojený, tak už tady asi dávno nejsem. A hlavně jsem začal dělat vlastně od nového roku přes časy, což jsem vlastně rád, protože si díky tomu vydělám o dost víc peněz, samozřejmě. Jinak bych to vlastně nedělal, a to by nedělal nikdo. V tomhle bodu vlastně jediný bych zmínil, že se změnilo, že pracuju víc než předtím. Vlastně můžu říct, že díky tomu, že si teďka víc vydělám, si zase můžu víc dopřát, což je věc, za co jsem vděčný, že vlastně můžu dělat přes časy. V předešlém warehouseu tam to nebylo tak jednoduchý, za to jsem strašně rád a určitě to využiju, dokud to půjde. To je vlastně všechno k práci, tam se jinak nic nezměnilo, jenom bych vlastně asi možná ještě k tomu dodal, na to jsem zapomněl bych, tak vlastně mám dobrou práci, kterou teďka nemám důvod opustit. Mám tam super pozici a můžu říct, že jsem si ji vydřel, takže určitě teďka nemám v plánu ještě odcházet. Dokud to půjde, tak tady ještě zůstanu. Takže za to jsem strašně rád, že jsem se k tomu takhle prodřel a že si tady ten čas v Holandsku užiju. Další bod, který bych zmínil, tak určitě, protože na tenhle rok jsem plánoval zaběhnout půlmaraton nebo maraton. Takže tenhle bod, běhání a strava, což je jedna věc, co jde k sobě dohromady. Od února do března jsem měl vlastně takovou menší pauzu. Ačkoliv jsem si připravoval jako pravidelně vlastně byl jsem v plný přípravě, ale jelikož trošku mě to demotivovalo, já jsem čekal furt na potvrzení o registraci na závod v Rotterdamu na maraton, ale bohužel všechny místa byly vyprodané. Tak z toho důvodu ten maraton neběžel. A vlastně pak už jsem neměl takovou chuť k tomu, ani motivaci. Ačkoliv jsem furt chodil pravidelně běhat a to, ale už
postupně to tak odcházelo, protože jsem byl takový z toho trošku zklamaný a i zároveň odevzdaný, protože snažil se natrénovat dost. Vlastně dal jsem si osobní rekord na delší trať, což bylo 31 km, což není málo, já jsem tolik nikdy nezaběhl, takže i to je super. A vlastně i nový PR na 10 km, což je po 40 minut nějakých 39, 50 něco, což to je taky super výkon. A naštěstí, co to zachránilo, tak vlastně v místě, kde bydlím, to je Rosendal, koncem června tady bude půlmaraton, takže vlastně tenhle cíl si nakonec díky tomu splním. Jsem tam přihlášený. Uvidíme, v jakém to bude čase, musím se co nejlíp. Trošku teďka jsem si měl styl přípravy oproti minulé. Nejdřív teďka jsem měl, vlastně koncem dubna jsem měl na silový režim, samozřejmě teďka občas si zaběhat, ale měl jsem trošku zdravotní problémy s hamstringama, takže jsem musel trošku polevit, že jsem dělal jen silový tréninky, kolo, což je samozřejmě kolo je důležitá věc, bez toho bych se dostal do práce. Takže jen tak lehce, teď už jsem se trošku začal už rozběhávat, dostávám se do toho. Čas, který jsem tam vyplňoval, tak jsem vlastně dával podle aktuální formy, jak jsem se cítil, nebo cítím se, tak jsem dával 1:50 hodin, ale myslím si, úplně do plného běhání se vrátím vlastně 3 týdny přípravy do závodu. No, si myslím, že je úplně dostatečný a myslím si, že čas z toho původního 1:50 bych mohl dát na takovou 1:40, s tím bych byl spokojený. Takže uvidíme, jestli se to povede. Pokud byste náhodou případně chtěli z toho video, můžete napsat dolů do komentáře. O to bude zájem, tak uvidíte. Pokud o tohle video bude zájem, tak já vám natočím video a uvidíme, jak se závod povede a tak. Další bod, číslo 4, a to je cestování. Na tenhle rok jsem plánoval 3 země, ale nakonec všechno se tak sešlo. Vlastně od té doby, od posledního videa, jsem ani moc necestoval. Dával jsem si takový jakoby klid, pošetřil jsem nějaký peníze, si teďka mohu užít víc dovolený, ale určitě můžete se těšit, pokud teda natočím video, ale budu se snažit. Zatím vám to nebudu říkat, ale určitě se můžete těšit na zajímavou destinaci, kam teďka v květnu pojedu na dovolenou. Je to taková kratší, červnu další, takže myslím si, že z toho by mohly být super videa, pokud se k tomu dokopu samozřejmě. A určitě ještě takhle shrnu, určitě se chci podívat tenhle rok do Belgie, přímo do hlavního města do Bruselu. Chtěl bych se podívat z toho důvodu na vlastně europarlamentskou sněmovnu. Chtěl bych se podívat z toho důvodu, že bych chtěl vidět europoslaneckou sněmovnu, kde doufám, že třeba za pár roků bych mohl taky sedět. Tak určitě. Teda co? Ale nikdy neříkejte nikdy, takže určitě do Bruselu se ještě chci podívat. A další věc, kterou jsem plánoval na teďka, ale přesunu se na díl, to je Paříž, takže i z toho by mohlo být třeba případně další video. To bude asi všechno cestování, myslím, že tam není úplně jako co dodávat. Možná ještě uvidím, jestli nějakou zemi nepřihodím, ale to bych si asi spíš nechal tak na nějaký víkendový dýchánek pro sebe. Poslední věc, co bych určitě do tohohle zařadil, tak je vlastně můj život, respektive co se událo za tu dobu. Když to tak vlastně zkrátím, tak byla to taková horská jízda nahoru a dolů. Chvilkama to bylo spíš, že se moc nevedlo. Některé věci se prostě trošku, když tohle řeknu, sraly, ale vydržel jsem na té cestě, vykopal jsem se z těch sraček a musím říct, že nečekal jsem, že spoustu věcí, na kterých jsem dlouho pracoval, že takhle mě ovlivní, že vlastně, já jsem měl takový období podzimního, už jsem se těšil konečně na lepší počasí, ale vlastně, když to přišlo, já jsem 2 týdny nebyl schopný nic dělat, nebyl jsem schopný ani po práci skoro jívat, byl jsem takovej, prostě přišel jsem domů, dal jsem si večeři a takhle třeba 4-5 dnů bylo takový temnější období, prostě byl jsem dole, prostě se moc nedařilo, ale pak se to zvedlo, musím říct, tohle jako hodně posunulo dál, nechci to úplně rozbírat do detailů, myslím si, že všechno není potřeba úplně vytahovat, ale můžu říct, že teďka už jsem konečně spokojený, šťastný, všechno jde tak, jsem zhruba plus minus plánoval, jenom teďka musím vydržet na té cestě a myslím si, že to pak bude úspěšné. To se uvidí v budoucnu, ale každopádně v jednoduchosti bylo to nahoru a dolů a teďka je to už je to o stupeň vejš, už je to nad normálem, takže teď jsem momentálně šťastný.
Já si myslím, že tohle bude tak všechno, to, co se událo za těch 2 měsíce. Doufám, že to bude srozumitelný, že to bude dávat smysl. Trošku jsem si to připravil od minule, aby mi nám zase nikdo nepsal, že mám v hlavě zase vyhuleno a že nedokážu složit jedinou větu. Ty máš štěstí, že nebudeš mít boty, abych tě z nich vystřelil, kamaráde. Tak doufám, že se to znovu opakovat nebude, protože podotknu znova, nehulím trávu a když už tak výjimeč, takže asi tak. A teďka přejdeme na dotazy od vás fanoušků. Pár dotazů tam bylo, takže se na to vrhneme. Čau, sorry, že tě ruším tohle video, ale právě teď máš jedinečnou možnost podpořit můj kanál. Dole v popisku videa máš odkaz na Revolut, takže pokud chceš podpořit můj kanál, pro sebe získat nějakou pačku i pro mě na content a vybavení, tak právě teď je tam jedinečná možnost. Díky moc a užij si video. Jen tak v rychlosti, ale nechci, aby tohle video byl tak moc dlouhý. Otázka, jak bude, vidíme, jak editor to zedituje. Kolik tam bude použitelného materiálu, ale jdeme na první. Jak se mám, tak vlastně, když to dám k té poslední, vlastně tomu poslednímu bodu mému životu, můžu říct, že pokud bych to bral momentálně, tak se mám super, za poslední dobu jde všechno fakt nahoru. Stále robíš Disney? Ano, stále tam pracuju. Musím říct, jsem spokojený, až mě to překvapuje, protože tam mám úplně všechno. Máme super pracovní kolektiv. Peníze taky už se zvedly, je to mnohem lepší. Nemám důvod, prostě jak jsem zmiňoval, odcházet, jsem spokojený teď. Další dotaz. Máš v plánu zajít na nějaký zápas tady v první lize? Plánoval jsem v téhle sezóně, ale jelikož bude končit a nestihl jsem to, časově jsem se k tomu nedostal, ani nějak chuť jsem neměl, tak příští rok určitě bych se chtěl podívat. Chtěl bych se podívat buď do Rotterdamu na Feyenoord, anebo na Eindhoven, kde právě chytá český golman Matěj Kovář. Doufám, že tam ještě na příští sezónu zůstane, ale to uvidíme, že si myslím, že o něj bude zájem. Jinak je to kvalitní golman, ale to tady rozebírat nebudeme. Tohle to video není. Takže jo, určitě bych se chtěl podívat. Takže pokud byste i měli třeba o fotbalový video zájem, napište do komentáře a po případě, co byste chtěli vidět. A jdeme na předposlední dotaz a to je, jaký je to jít v zahraničí. Tahle otázka je super. To je otázka možná i klidně na celý video, ale kdybych měl to zkrátit do 3-4 vět možná. Jako za sebe osobně můžu říct, žít v zahraničí pro mě je plně rozdílný, než žít v Česku. Hodně dělá to prostředí, v jakým jste. A jelikož tady jsou pozitivní lidi, co vás respektují, tak z tohohle hlediska to je plně super. Pak záleží samozřejmě, jakou máte práci, pokud vás baví a takhle. Mě to taky splně, mě to moje práce baví. Neříkám, že bych to dělal celý život, ale momentálně jsem spokojený. Tohle je složitá otázka, nedokážu asi na to jakoby jednoduchosti odpovědět. Je to úplně něco jiného, než když jste buď třeba v Česku, na Slovensku. Je to vlastně super lekce, zároveň člověk si vydělá nějaké peníze, dokáže ušetřit daleko víc než doma. To je teda můj názor. Je to lekce, hlavně když to vezmu ze své strany, tak já jsem se měl vlastně získat zkušenosti, jak pracovní, tak jazyk. Samozřejmě vydělat peníze, o tom se bavit nemusíme. Za další procestovat nějaký místa, protože tady právě kde jsem v Holandsku, je super místo na cestování a právě proto jsem si to i vybral a určitě se to samozřejmě taky vzdělávat. Podle mě tohle vystihuje nejvíc v téhle otázce, ale tahle otázka je klidně na celý video bychom mohli jako se obsáhnout. Samozřejmě vím, že jsem říkal, že na 4-5 vět dokázal jsem to dát, ale to je asi všechno, co bych řekl téhle otázce. A teďka se vrhneme na poslední dotaz a to je, což už bylo už pod několika videama, kolik si tady dokážu vydělat. Než ještě odpovím na tuhle otázku, tak řeknu jednu věc. Nerad jakoby odpovídám ohledně peněz. Řeknu to takhle. Pokud chcete, tak si to dokážete zjistit na internetu. Vlastně máte spoustu inzerátů na práci a to. Kolik se člověk tak dokáže vydělat? Nebudu do toho počítat bydlení, to už počítám, že už je strhnutý, tak plus minus bych řekl, nebo odhad, tak 35 na těch nižších pozicích a čím lepší pozice, tím lepší peníze. Samozřejmě musíte platit jídlo, potřebné věci k normálnímu běžnému životu, ale i tak jste schopni tady ušetřit, bych řekl, hodně slušný peníze. Pokud jdete přes agenturu a jste vlastně v agenturním prostoru, tak pokud třeba s nějakýma kamarádama nebo známejma dokážete najít nějaký dům, tak dokážete i ušetřit na tom. Je samozřejmě otázka, pokud se vám to, tak to je jedna věc, ale důležitou věc bych zmínil, práce v zahraničí není jenom o penězích. A to si člověk uvědomí až po nějaký době.
To je takový moudro na závěr. Každopádně tohle pro dnešní video bude všechno. Já vám děkuju, tohle video zhlédli. Za každý like, odběr a sdílení budu samozřejmě moc rád. A my se vidíme třeba u dalšího videa. Ahoj.